Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za trpaslíky. Další kolo. Odklikneme další kolo. A myslím, že se blížíme ke zdárnému vymícení všech oživlých, nemrtvých. Zranit Logana Železňáka. Skvělý, takže Logan Železňák je mrtev. Bomba, nebo zraněn vlastně. To je prostě skvělý, ty mý hrdinové, jako ve všech mých let's playích, kromě ještěrů. Kromě ještěrů, tak ve všech mých let's play stojí LMS. Počkej, jak to, že tady je Vlad? What the hell? Stojí agenti za dvě věci. Ale jejich nabídky, platby, jasně, proč ne? Jasně, proč ne? Se všema budeme. Budeme kámoši se všema. Jsme se ještě nepoučili. Ještě jsme se nepoučili z... Ne, zapomeň. Z civilizace, kde jsem se snažil být taky kámoš se všema. Nějak nám to nevyšlo úplně. Tak jo. Co tady no, takže Logana mi zabila. Nebo zranila. A hele. Cesta Valečíka je značena orčí krví, no nejenom orčí. My asi úplně nic z tohohle nepotřebujeme. Vedem tohle. Averland byl zničen. Jo, máme zabít Ford Karsteina, no, to bohužel jako úplně asi nepůjde. My tam nedojdeme, co? Dojdeme, heleme se. Jasně, vyhlásíme válku. A toho se mám mleknout, že půlka světa po tobě jde. To úplně nechce bojovat, ale automaticky to bude taky asi ne úplně jednoduchý. My můžeme nějaký padnout. Jenže tohle je ještě neskušená armáda, takže víceméně ztráty jako tak nějak nebolej z hlediska zkušeností. Dobrý, v pohodě. Paráda. Ale počkej, kam jdeš? Jsem tě ještě nezabil? To hell? Já prostě potřebuju z nich taky agenty. Ach jo. Tak, počkej, cože? Jo, 35-28, dobrý. Jo, tady jsme o něho přišli. To bude zajímavá bitva. Leda by přišel na pomoc Okry Pekelník. Minus 8, to přežijeme. Tak, pochodový postavení. Dá, pochodový. Zrušíme pochodový. OK. Někdo nějaký obchody? Chce někdo obchodovat se mnou? Kislev, co? Už jste si to rozmysleli? Dodám utučení. No já se s váma chci napít, ale vy furt nechcete, vy blbouni. Co vy? No, to vidím, jak jste willing. Jste takový willing. Kdybych vás chtěli všechny zvilingoval.
vlingátoři. Tak, tady verbujeme. Hezky, hezky, hezky. Lun, železobrada. Baragvar, co ty tady? Ule, ule. Bum, pizzo. Pizzkozu do vazu. S tebou, kamaráde, kam? Kam jsem jel? Dolů nebo nahoru? Dolů. Nikdy nevím. Přijme sem. Přijme sem. Ty si tady taky doplní, žele. Ten kousíček, pohni se. Tak, výborně. Ty si tady doplňuješ, tak ty se pak doplň. Ty se pak doplníš taky, ten druhej, tak. Kazran, hele, co kdybychom to udělali jinak? Já se potřebuji vyrazit s osobima teďka. Budeme dobývat Gorgazan. Tady je to nic moc. Co kdybychom tam šli to? Alespoň plenit imunitu vůči přirozeným ztrátám. Super, 50%. Pojďme sem. Jak cupitá. A pak půjdeme plenit. Nebo nájezdovat spíš. Tady se stahuje, už vidí. Ale krysa jedna. Mutin. Tak jo. Černý krak. Fimbur, ale Fimbure. Útok na posádku. Zkusit to, hele, zkusit to. Neúspěch. Tak nic. Tak jsi to zkusil, vidíš, jaký to je. Dobrý. Bechafen, do Bechafenu musíme zaútočit taky. Kde je ten? Ale nepotřebuji nic. Tady. Proč je tady vlád, když to je moje sídlo a mám tam svoji armádu? What the fuck? Co? On je tam schovaný někde nebo co? Zapomněli jsme prošpědit sklepy? Ach jo. Jdeme dál. Tak jo. Teď tady nastolíme kvíku. Zapomeň, kryso jedna chlupatá. S tebou nic nebude. Až se zbavíme oživlejch. Jak si říkají nemrtváci. Tak začneme pracovat na zhoršení vztahu s pohraničníma knížatama. Mohli bychom tak je sejmout. Dobře, ty kamaráde, připoj se. Tak, ty pak změníš postavení. Zkus to znova. Neúspěch. Nevadí, získáváš zkušenosti aspoň. Dodál, Gargune, hele, ty ho nedojdeš normálně, jo? Jak mu zbylo? Nic, hele. Jednoduše, sem, nazdar. Ty musíš sem. Tady je chaos, spoura. Dobře. Tak, Ungrim. Ty se přesuň semhlec. Tak. Jdi za ním. Má Gorgazan Radby, nemá nic, jako má posádku. Slabou, v pohodě. Můžu si natrénovat aspoň útok na posádku. Počkej, máš útok na posádku?
útok na jednotky. Sídlo, útok na posádku, ok. Kde je ta jeho armáda? Tady v Kataru. Dobrý. Zatím necháme je tady, aby narostl co nejvíc pořádek veřejný. Tohle nechci stavět, čekám na přebytek, což je dost teda dlouho ještě, jak to koukám. Tak postavíme tady, co to je, Karakdromar, ok, postavíme tady. A na širokou roupě? Jo, postavíme to tady, dobře. Tak, ok, to je všechno zase, po dlouhé době. Uvidíme. Co mají za lubem všichni? Lesní elfové, to bude trošku oříšek asi. S nima nemáme úplně nejlepší, zřejmě si myslím vztahy s ušákama. Krogár, hele Krogare, jsi tady jo, the fuck. Obrané spojenectví. Stříbrné vojsko, my válčíme se stříbrným vojskem, já nechci ještě. Oponuješ velkému závěru, záměru, ne, já oponuju Krogarovi, že nevím, proč bych si měl uzavírat spojenectví s jakým, kdo je tak daleko. Čemu by to je? Klidně do rany utočení. Čmuchalové, to je dobrý. Je úspěch, super. Technologie, náklady na verbování jednotek pro lamače, náklady na verbování, zkušenosti pro... Hele, to beru, protože budeme zase verbovat asi nějaký armády brzo. No brzo, nemáme moc peněz, musíme se rozšířit teďka. Já chtěl tohle, že jo? Trůní sál nejvyššího krále, to musíme mít každopádně jako. Celá sazba nemá frakce, zkušenosti pro kladiva, všechno to musíme mít, to je jasný. Kamaráde, to víš, že mi můžeš pomoct. Dej si ještě jedny lamače. Dej si ještě jedny tyhle z ty joudy. Dej si ještě jeden katapult. Ty jsi horníky s trhavinama. Ještě něco. Máme 18. Uděláme na 19 a necháme si jedno místo na nějakého tána nebo na něco. Co tam dáme? Mně by se líbilo nějaký střelectvo. Máme dva katapulty dělo gyrokoptéru. To je fajn. Horníky, protože těch... Já tady nemám inženýrskou dílnu, prosím pěkně, ale to vůbec nevadí, my zbouráme totiž toto. Zde, to já tady nepotřebuji. A postavíme tady inženýrskou dílnu. Ano, no, no, přesně to si myslím. A možná už hned teď? Nemůžeme hned teď. Nemáme peníze na hned teď. Naši pokladníci se flákají. Kde jste? Tak. Hele, ty už seš vyto, ty už seš vyléčený. Běž. Ty se vyléčíš teďka. Dobře. Okry. O, doplň. Kargún. Zab ho. Ne, on tam prostě nedojde za ním. To je fuck.
seeks death. Yes. Tak. A já jsem chtěl, ano, to je jedno. Kdo má armádu? Už nemá armádu. Zajímavé. I must fulfill my slayer oath. Zajímavé. Moving. What? Ještě tam kolo zůstaneme, tak za takovou dobu nemohl dojít tak daleko. Bude maximálně někde tady. OK. Zkusíme. Neúspěch. Film bude. Ty nejsi moc taky dobrý agent, co? Stavíme. Nestavíme. Může mi někdo přestat nabízet tyhle stavby? Já je nechci. Já je prosím nechci. Musíme šetřit. Jop. Dobrý. Dál. Počkej. Překliknout. Výborně. Úspěch. No, to je proti pohraničím, to nás nezajímá. Úspěch zradil Fimbura, no tak to je skvělý. Tak já tyhle dostanu konečně agenta na nějaký úžasný, aspoň trošku level 7, že jo, má vylevlovaný to tam. A level 5 ho zabije prostě, no tak to bych se z toho... S Midenlandem, obraný spojenectví, proč jako? Jako proč? Hele, on jí zabil. Hoši, vy jste super. S váma udělám spojenectví možná. Co vy? Přístup pro vojenské jednotky. Proč chcete přístup pro vojenské jednotky se mnou? Já nechci. Já nemůžu teďka ani dělat žádný akci, když není moje kolo. Ach, jo. Žádná armáda není, se mi nevyrovná v téhle kampani už. Žádná, nebo žádná frakce. Možná by to škuda. Ale my agenti stojí za prd, takový prošpikovaný. Lesní elfové začínají být trošku zajímavý. Získáváš vlastnost, minus 10 růst, minus 2 volení, to je super vlastnost, ale to je opravdu skvělá vlastnost, to jsem si vždycky přál takovou vlastnost. Jsem si říkal normálně, když jsem byl malým trpaslíkem, že bych chtěl mít nejhorší velení a aby když budu někde, tak aby se tam nikdo nerodil, jako to bude, to je výborný. To se zdrhne a zase z dosahu, ne přesně, ne akorát, mám štěstí. Špinavej skřete, chcípni už. Hurá. Hele. Jo, 200 zlata je dobrých. Doplňování s ním jako úplně asi. Se doplní hnedka. Ne. Zde. Ne. Ano, tak, výborně. Armed and ready. Ne, tohle. Není postavený, nebo co? Tady určitě tohle. Dobře, dál. Duraku. Seber to už konečně 5000, no to je krásný. To se mi líbí, hele. Tak a jdeme. Máme na dohled jeho armádu? Nemáme, takže... Budeme dělat tu akci? Budeme, protože já chci, aby trošku levlovali. Úspěch, paráda. To je paráda.
a ty na to zaútočíš. Tak, my to obsadíme. To je v rámci provincie, který už sídlo máme. Tak, tak, výborně. Ungrim nám levluje. Paráda, paráda. Vem si tohle a horníky trpaslíky. Horníky trpaslíky. Extrémně odvážný smrtící úder. Odhodlaný smrtící úder. Doba trvání trvalé. What? Zdraví vyšší než 20%. Více než 50% bodů zdraví. Vyšší. Nedostupná. OK. Takže tohle je, jakože, když už bude hodně. Už nám bude týc do bod. A bude mít méně jak 20%, tak to může seslat. Tohle je méně jak 50%, takže to není tak dobrý. Já si myslím, že s touhle armádou nikdy nepůjdeme tak nízko. Radši tohle. A radši... Co ty máš za armádu? Ty tady nemáš žádný jednoho horníka, žádný trpasličí válečníky, že jo? Takže tobě... Jak si tam to je k ničemu, takže my to vezmeme asi kušníky. Tady jsou až ti. Dlouhou usí. Takže takhle to vezmeme zatím. Dobře. To je za 8, že jo? 9. 9? Teď to bylo za 8 něco? What the hell? Let us begin. Thank them. To tady vypadá? Ještě kolo. Na co kolo? Nevím na co kolo, ale... Obsadíme Wurtbad. Ono, jsem nad tím přemýšlel, co s tím Wurtbadem. To je takový složitý tady. Je to daleko od nás, je to hodně takový jako vystrčený, že se to bude těžko bránit, znamená, musí tam být armáda nějaká. A... produkce vína, to ještě nemáme, to je paráda. A... musí tam být posádka samozřejmě, takže takhle. Je to nebezpečný film, že na nás můžou takhle zaútočit, jo? Ale já jsem si říkal, že protože pokud to nezabereme my, tak to zabere pohraniční kníže. A nebo někdo jiný. Takže jsem si to radši vzal a je to hlavně velký sídlo. Tak to je podstatný tady na tom. Je na tom to podstatný a myslím, že podstatný je i to, že my teďka můžeme verbovat nový joudy, ne? Runotepce a tchány. Můžeme, nemáme prachy na ně, ale 3 ze 3. Jedna z jednoho. What the f... Jak to, že nemůžeme? Více mi tady udělali nové budovy. Tohle, až tady je kapacita, sakra, tady je, že jo, můžu, a tady je až kapacita. Tady je, že můžu, a tady je až kapacita hrdiny. Do prtínka. Ne, na prd. Thorgrime, co tobě? Střelce vylepšíme. Tak. Co Kargunovi? Počkej, kde je Kargun? Ty jsi Kargun. Střelce vylepšíme. Tak. Dobře, hora Gunbad. Co hoře Gunbad? Nic. A ty musíš jít zpátky do Karakadrinu. Ano. Vydej se do Karakadrinu už teďka. Aby si tam dorazil včas, můj milý trpaslíku. Dej se nám nějak. Klube nějaká armáda. Dobře. Nedovolený vstup cizích vojsk. Jak si to dovoluješ dělat nedovolené vstupy? Z Karstiku. Kdo ti to dovolil? Nikdo. Protože to je nedovolený. Já ti dám z Karstiku.
Počkej ty. Zelená kůže. Vampire. Vampire. Be. To víš, jo. To víš, že jo. Jasně, mírovou smlouvu s váma. Se všema. Máme žít v klidu s kytíčkama a s hvězdičkama. Máme se objímat u stromů. Prostě budeme jako elfové. Výborně, hele, kam ti to šouplo? Sem. Přebytek jídla. No, tu vole, máme přebytek jídla, normálně se můžeme nažrat. Ha, ty patříš k Thorgrimovi, že jo? Evidentně. Tak, výcvik. Wurdbat. Okry. Jo. Co to tady vzniká? Hans von Zherda. Zherden. Kemperbát, co je Kemperbát? Kemperbát je nic, Kemperbát je zničen. To je řeka? Tady je evidentně řeka. Počkej. Zase nevidím ten kruh kolem toho. Nevadí, pojedem sem. Tak. Ty. Zalez do toho, do hradu. A tohle vyplníme, nebo srovnáme se zemí, protože to nechci zabírat teď k ničemu. OK, dobře. Tak. Jasné, to se staví. Co jsme teda řekli? Něco z tohohle, že jo? Železní draky. Trolí torpéda. Ty krásu. Varhany mě lákaj. Ale zase na druhou stranu těch strojů máme už docela dost, takže bych asi to viděl na něco jako to kvíleho. Jsme docela v mínusu, hele. Nebo teda v mínusu. Jakože jsme klesli hodně. Ve výdělcích. To je tahle armáda, no. Se dobudovala. My potřebujeme opět rozšířit trošku naše državy. Abychom nabrali nějaké penízky. Sem pojď, kamaráde. Jak jsi na tom? Dobře. Kargún. Pojď. Larks, běž zpátky do armády. Výborně. Tam postavíme tohle. To je armáda. Tady máme poslední obránce. Taková, ta mapa je taková useklá. Ono přestože to je jakoby, má to být velká mapa spojená s, vlastně s Warhammerem 2 a 1, tak jakože to je, tohle je Warhammer takhle 1, že jo, ten je kam, sem, takhle. Takhle asi zhruba, že jo. Nebylo tady ještě něco? Nevím, to je jedno. No. A Warhammer 2 je tohle, myslím, že jo, je tam to. Ale tohle to je trošku jiný, protože tohle to je ještě tady. Oni to dost usekli. Tady není jezero. Nebo je tam jezero? Už se nepamatuju, není tam jezero. Žereme za ještěry, že jo. Taký useklý. Takové divné to je. Lune, hele, kamaráde. Pouštíme tě k něčemu teďka? Ne, čekáme. Dobře. Čekáme, až budeme mít... Postavíme a budeme mít penízky. Hele, říše na nás nemá. Neúspěch, evidentně kritický, protože hnedka zmizel. Lesní elfové se nám trošku... Lotern a lesní elfové. Trošku nám by mohli vzdorovat nějakým způsobem. Ale to je tak všechno. Nikdo jiný.
Všichni ostatní jsou bez šance. Co vy chcete? Přidat se do války proti těm Leoudům, jo? No, to je zajímavá nabídka. Ale já upřímně úplně jako nechci se tam nějak angažovat tady v téhle části. Já bych potřeboval teďka pohltit tohle. Tohle je velká říše a to bych potřeboval celkem pohltit. Takže já s váma začnu zhoršovat možná vztahy. Protože armád tam máme dost, si myslím. Teď dobudováváme další. A... tohle nevezmete. Takže pokud je pravda to, co mi tam někdo říkal, že jakmile jim budu dávat návrhy, které jsou pro ně nevýhodné a oni je budou odmítat, tak se s nám zhoršuje vztahy, tak uvidíme. Měli jsme to na nějakých 99. Tak jsem zvědav. To by bylo tak krásný, jo, kritický neúspěch, to je ono. Krásný, jakože bychom ho picnuli hnedka teďka. Ale ať si užije s ním. Stahy se neto. Vztahy se nezhoršujou. Možná se to projeví později, ale... vypadá to, že... počkej, jo, my máme tohle. Kemperbat, co tam je? Nic. Automatika okamžitá. OK. Srovnat se zemí. Problém bude najít nějakou bitvu hodnou. A ono to asi nebude zase takový problém. Hodnou bitvu, nebo bitvu hodnou hraní. On to zase jako asi takový problém nebude úplně, ale... budeme muset hold čekat a vydržet. Tak, duraku, vem tohle. Příznivé větry. To je dobře, že máš příznivé větry. S tím zažíváním to bývá občas problém, duraku. OK, Kargún, do Karkadrinu jdeme, že? Tak, výborně, co tady v naše rakově doupěti? Barvivo, dobrý. Ty čekej. A to je všechno? Co tady? Zandry. To je sídlo, se kterým mají v mým Let's Play zajištěli Bretonci velký problém. A to já tam nemám ani hradby. To on tam má hradby. Tak uvidíme, jak si s tím poradíme my. No a já myslím, že dobře, protože povoláme Kazrana. Kazranova armáda přiběhne. Přicupitá. A tady má tu armádu. V Soran. Musíme porazit. Má cenu teďka šťourat do tělen z těch joudů, do Strigorský říše? Strigorský říše. A ve válce jsme taky tak, takže asi jako má cenu. Zatím tady zůstaneme a zatím si asi budeme muset počkat na příští epizodu, protože pro dnešek je to všechno. Jaká administrativa teďka. Jako velké věci se budou dít, až rozpoutáme válku s pohraničníma knížetama, až to nějak vymyslíme. Co si myslím, že bude zajímavý, vezmeme to asi tady od zvrchu. Určitě vezmeme od zvrchu, tady máme 1, 2 a 3 armády. Respektive, boom. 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 Boom.
tebe tady necháme asi. A odsud na Akendorf. A Akendorf asi ne, hele. To je silná posádka. Tady to bude záludný. Ale máme tady armádu, která bude fungovat jako obrana. To každopádně. Problém vidím v tomhle úseku. Tady nemáme nic. Tady by jsme potřebovali jednu armádu. A to Kazrana třeba. A Kazran může udělat boom. To znamená, tady zaujmeme asi defenzivní postavení vůči nemrtvákům. No, uvidíme, co přijde dřív. Ale tady bychom zaujali defenzivní postavení vůči nemrtvákům. Že bychom se bránili, nedělali zbytečně výpady. A tím bychom zabrali tohle. Díky čemuž bychom měli většinu provincie a pak bychom mohli zautočit třeba na tohle jejich, to je jejich hlavní sídlo. Na to bychom zase potřebovali dvě armády. Nějaký pohodovější útok. Možná by nám mohli pomoct nějací trpazlíci naši spojenci. Hele, Kislev, máme nejlepší vztahy, jaký jsme kdy měli. Ne, prostě ne. Prostě nechtěj, to vy určitě nebudete chtít v tom případě. A jinak nikdo tady, Talebekland, hele. Talebeklande, kde seš, tady seš, chceš něco? Tale značka mě trošku znervózňuje tady. Bechafen, já potřebuji udělat výpad na Bechafen a zničit ty oživlí. Abychom se jich zbavili konečně. Co s tebou, hoši? Co s váma, hoši? Belega! Můžeme zaúkolovat naše spojence. Hele, co vy? Co kdybyste, pánové, začali útočit zde? Siregione. Siregione z... Kde jste? Z řádu Origo. Jo, vy máte smolíka, vy budete mít štěstí, když vás nezničej. Dobře. Jaký máme vztahy s ušákama? Oni jsou na druhém místě, no? Vztahy s ušákama. To jsou špatný vztahy s ušákama? To byly naše vztahy? Wow, OK. Co jim vadí? Smlouvy s Carcassonne, velká mocnost. Že máme s Bretoncema smlouvy. OK. Co vadí těm pohraničním joudům? Že jsme s Averlandem... S kým vedete války? S tímhle. To bude problém, to bude problém. Oni obchodují s Angrundem. Já si nechci nějak proti sobě popudit Angrund zbytečně. Uvidíme, budeme to muset nějak vymyslet v příštích epizodách. Já vám však prozatím děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.